Dobrý den, já jsem Šimon. Sobotu 25. března jsem byl na burze v Tchořovicích hledat Lego a chci vám ukázat, co jsem našel. Za 500 korun jsem koupil tuhle krabičku, která vypadá docela malá, ale nacházela se v ní jedna zelená podložka, dvě poloviční bílé podložky a dva sáčky s ledem. Tuhle krabičku jsem si koupil, protože v těch sáčkách jsem viděl docela hodně minifigurek klonových vojáků a po koupi jsem zjistil, že se to docela vyplatilo. Za 500 korun jsou tady vlastně dva sety. Ten první je ten obsahující 4 minifigurky, stavbu, všechno je kompletní až na jednoho klonového vojáka, kterýmu chybí kama. To se nedá nic dělat. A druhý set je tenhle, který je taky, co se týče dílků, naprosto kompletní. Akorát bohužel chybí hlava a helma jednoho klonového vojáka. Ale na to, kolik tam bylo dílků už jenom v těch pytlíkách a ta cena, prostě ty minifigurky, myslím si, že se to vyplatilo, ale dejte mi do komentářů vědět, co si o tom myslíte. Nashledanou.